S Arturem jde všechno tak lehce, jako bych se vznášela. Známe se celý život. Ví o mě všechno. Harry. No. No, patem. No. No, nesmíš ujíbat, chápeš, protože potom jí nevezmeš. Musíš takhle, dej takhle dlaň. Čekej, neboj, já ti tam schodím. Tak, a pojď sem. To je divný pocit, když ti tohle zapadu. To je fakt obrovský. To je strašně lehká. To je příjemný. Hlavně ji nepustí. Je na mě tak hodný. Nikdy mě nesklamal. Ani mi nějak neublížil. Tak už to pust. No jo, no. Nepadej. Kdyby mě jednou požádal o ruku, provdala bych se za něj. V bžiku, ani bych nezaváhala. Arture, chytej! Artura miluji z celého srdce. No tak jsem šla ráno kolem louky a hádejte, kdo tam byl. Nezlobte se na mě, přátelé, ale ta holka je fakt blázen. Vás vůbec nezajímá, co by se stalo, kdybychom jí to na rovinu řekli? Jako kdyby byla jediná na světě. Myslím, že ji zase polekám. Co, pamatujete, jak se jí minulý rok hodil toho umělýho hada na lavici? Tak, ale pak neměla ty své představy, nebo co to je. Ty sám seš krvelačný zabiják. Proč? Já v nich vidím milostivé tvory. Ahoj, Klárko. Tak, jak se ti tady zatím líbí? Je to tu nádherné. Jsem jako ve snu. S Arturem se to tady moc užíváme, viď? To byl badminton. Jo, jasně. Na, ty jsou pro tebe. Nezlob se, ale já přijímám jenom živé květy. Tyhle jsou již mrtvé. Kde je? Kdy tady byla? Nestůj tam a pojď mi pomoct. Jo, počkej, jenom dodělám oko. Žádný oko teď malovat nebudeš. Fajn. Prostě potřebuji vědět, jak to dopadne. Neboj, dopadne to dobře. A já to potřebuji vědět jistě. Šiška? Vážně? Jsem prostě sběratelka, no a co? Nehraj si a hledej. No jo, a není to tohle? Tady je to nějaká Kelly Oram. Ne. Ale je to taky růžový. Když je to růžový, neznamená, že je to romantika. Skoro vždycky je romantika růžová. No, skoro vždycky. Barbara Gartland. Druhá šance pro lásku.
Miluji tě, ale nedá se prostě nic dělat. Tak pojď, už toho nech. Opět bylo slyšet za šustí, jako by uchopil. Pak nastalo ticho. Runa se vzchopila, vstala z lavičky a vykročila za odcházícím párem. Pojdeme. Lepší to nevidět, zašeptal Harlekin. Nedej se. Okamžitě mi ji vrať. A co? Moji knížku. Víš, že v té knížce jsou věci, které nejsou reálné? Stejně jak ten tvůj... Nech toho, tohle ji nesmíš dělat. Chci jí zpátky. Vrať mi. Všechno se pořád točí jenom kolem tebe. Mě už to nebaví. Žádný Artur není. Kompletně jsi se vymyslela. Prostě ti rupla v bedni, když se vaši rozvedli. Jak se vůbec opovažuješ? Takhle o mém Arturovi nebudeš mluvit. Jsi zlá, hnusná a já doufám, že tě večer napadne nějaký zelený zplesnivělý vodník. Stej se ty, nepřející osobo! No, to jsi tomu dala. Že ano. Tak řekni mi pravdu. Já... Tak ano nebo ne? Já nevím. Jak nevíš? To je jako, že odejdeš? Zmizíš? Klárko. Já... Tak ano nebo ne? Když mě budeš potřebovat... Tak budu vždycky u tebe. Můžu tomu věřit? Ano. Děkuji. Děkuji, že tě mám, Arture. Život je s tebou snesitelnější. Tebe to baví? Já nemůžu nahlásit. Jonatáne. Počkej. Já mám 50. Halo. Chtěl jsem ti jenom říct, že... Moje knížka. Děkuji. Nemáš zač. A o čem vlastně je? O lásce. O nekonečné, bezpodmínečné, nekončící lásce. To zní zajímavě. Víš, kdyby jsi někdy chtěla, tak bych tě mohla vzít dědovi na ranč. Teda, i Artura. A mohli bychom si třeba zkusit zajezdit na koních? Mám koní sice moc ráda, ale... Ne, nenávidím koně. Jsou to převtělení mimozemšťaní. Budu to muset prodiskutovat s Arturem, on koně moc nemusí. Tak jo. V noci je bojovka, tak se pak nalekně, až ti budou vedoucí budit.
Bojíš se? Trochu. Horší by bylo, kdyby tady byla větší tma. To je pravda. Klárko, kudy to jdeme? Tudy přece nevede cesta. Doufám, že mi u toho ohně bude teplo. To taky těším, až se ohřeje. Jo. Doufám, že tam budeme brzo. Já se hlavně těším na buřten. Já se spíš dám chleba. Já buřten moc nemusím. No, Clark. Jsem v pohodě, Clarko. Pamatujete si ještě baladu o Junu Gripsim z dramaťáku? Milí mladí táborníci, ve stanech čchatkách spící, zbudili byste se děsem vědět, co se plíží lesem. Mezi stromy vítr kvílí, jak duchové, co se skryli. Plní zloby, osamělí. John Grepsy. Ať ti zní na věky v uších. Grepsy. Strach ať tě jímá, když venku dřímáš. A ve tmě můj ostrý nůž tušíš. Jednou až měsíc zakryj mraky. A v nočním chladu vše stichne. Tehdy tě má kletba stihne. Kdykoliv na noc teď ulehneš, věz, že John Grepsy tady je. Zatímco spíš, blíží se blíž. Arture? Arture? Kde jsi? Arture? Marko! Jdeme za nimi! Marko!
se. Marko? S Bohem, Arture. Klárko, jsi v pořádku? Všichni jsme tě hleděli. Hrozně jsem se o tebe bál. Jonatane, Artur odešel. Neboj se. Všechno bude dobrý. Máš mě. Jsem tady pro tebe. Když jsem byla malá a bála jsem se, Artur mi říkal, že se není čeho bát, dokud tu příšeru neuvidím. A že prý, když už ji uvidím, bát se přestanu. Pak se všechno změnilo a Artur na delší čas zmizel. Když se vrátil, nebyl to už žádný malý kluk, ale mladík, do kterého jsem se hned zamilovala. Já vím, že nebyl skutečný. Ale jedině takhle mi nikdy nemohl ublížit. Co když se mi teď stane něco, čemu nebudu rozumět? Co nebudu moci ovládat? Co mě celou pohltí? A co když to bude ta nejlepší věc na světě? Thank you.